než si dovedeme představit, tak se bráníme tím, že tomu odmítáme uvěřit. Nemůžeme odejít. Musíme přerušit zkoušku. Nemůžeme odejít. Nemůžeme. Zvlášť ne my dva. Zvlášť ne my dva. Jo, já vím. Takže něco zastavilo přívod vody k reaktoru. Musel to být uzávěr vody. Jdeme ho otevřít. Čest práce. Viktor Brjuchanov černobylskou elektrárnu postavil. U svých nadřízených se těšil velké důvěře a čekalo ho vysoké vyznamenání. Kromě poškození reaktoru došlo ještě k navýšení radiace. Jediné zařízení k měření úrovně radiace, které máme k dispozici, jsou Geigerovy počítače v řídícím středisku. Ukazují 3,6 rentgenu za hodinu. To přece není tak špatné. 3,6, to nic není. Nic, ano. Rozsah přístroje je jen do 3,6. Víc ukázat nemůže. Ale může to být 3,6. Může to být 3,6. Ano, může to být 3,6, ale... Soudruhu, nemám v úmyslu informovat Moskvu, že je to horší, než to opravdu je. Jestliže to ukazuje 3,6, je to 3,6. Nikolaj, pojď sem. Navzdory jasným důkazům se pracovníci elektrárny slepě drželi přesvědčení, že reaktor je, že musí být bezpečný. Že nejdůležitější je zalít ho vodou. Toto úsilí, tato oběť, byla ve skutečnosti zbytečná. Přiveďte ho sem. Proveďte měření v budově. Uvnitř, okolo, všude. Potom se vraťte a sdělte nám výsledky. Lidé jsou ozáření. Hmm. Kyjev posílá 3000 vojáků k zabezpečení oblasti. Moskva ustanovila vládní komisi, která má vyšetřit situaci. Standardní postup, s tím nemůžu nic dělat. První experti dorazí odpoledne, zbytek večer. Komisi vede Boris Ščerbina, zástupce předsedy Rady ministrů. Osobně ho neznám. Za to dobře znám jeho odborného poradce Valerie Legasova z Kurčatovova institutu. Kovaný straník, který má hodně vlivných přátel. Ano. Takže kryt je zničený a reaktor nebyl poškozen. V té chvíli jsem do hry vstoupil já. Měl jsem za úkol navštívit elektrárnu, abych zjistil, co se vlastně stalo. Lhal bych, kdybych tvrdil, že mě neovládlo vzrušení. Dokonce pýcha. Ano, došlo k velkému výbuchu. Největšímu v dějinách jaderné energetiky, ale obětí je minimum. Alespoň z toho, co mi řekli, vyplývalo, že naše technika a naši zaměstnanci si s krizovou situací poradili. Všechno bylo pod kontrolou. Reaktor je zničený. Je opravdu zničený. A hodnota
radiace není 3,6 rentgenu, ale 15 tisíc rentgenu. 15 tisíc. Ne, to není možné, neposlouchej ho. Má rozbitý přístroj. Kolio, musíš se mýlit. Já už jsem hlásil Moskvě, vyhoď ho do koše. S přístrojem nic není, navíc se mi udělalo strašně zlé. Vyhoď ho do koše, kreténe. Vypadni. Vypadni odtud, idioté. Pitomče. To není možné. Soudruhu, ministře, chtěl bych požádat o evakuaci Pripjati. Zde žijí naši zaměstnanci. O čem to mluvíte? Co to s vámi je? Nic takového nedělejte. Zatím budeme čekat. Nahlásil jste, že hladina radiace je 3,6. Máme z toho snad usuzovat, že nemáte situaci pod kontrolou? Ne, mám. Já mám. Úroveň radiace je v mezích normy. Sašo, já už nemůžu, mám úplně napuchlý jazyk. A ruce. Jsme tu celé hodiny. Já vím. Sašo, bojím se, že se stalo něco strašného. Nemůže to být jenom tady. Muselo to uniknout. Musí to být všude. Chci vidět svoji ženu. Chci vidět svoji ženu! Ráno 26. dubna bylo tak teplo a krásně, jak už dlouho nikdo nepamatoval. Čerstvý, čistý vzduch se ale před úsvitem náhle změnil v něco, co přinášelo smrt. Od této chvíle nebylo nic bezpečné. Prach, vlasy, oblečení, zdroje vody, úroda, zvířata, jejich maso, mléko, všechno bylo otrávené. Borisi, zatím máme příliš málo informací. Viktor Bruchanov, ředitel elektrárny, opakovaně potvrdil, že radiace nepřekročila 3,6 rentgenů za hodinu. Je to překvapivé, ale pokud je to pravda, je to dobrá zpráva. Takže se nemusím moc znepokojovat? Já bych se znepokojoval, jen kdyby to bylo o hodně vyšší. Ihned byla zorganizována podrobná prohlídka reaktoru. Naši zkušení technici zjistili stupeň poškození konstrukce 4. reaktoru. Oheň způsobil menší škody na výku turbíny. Rychle byl ale uhašen našimi dobře vycvičenými požárníky. Od rána se do reaktoru čerpá voda, aby se ochladil. Omlouvám se, že vyrušuji. To je soudruh Brušinský, hlavní inženýr státního ústavu. Situace je mnohem horší. Soudruh Bruchanov ještě nedokončil hlášení. Výko reaktoru, které váží kolem tisíce tun, bylo odhozeno výbuchem na stranu. Takže ze zhora připomíná obrovské, napůl zavřené oční víčko. Vítr fouká v současné době směrem... Co je pod tím víčkem? Prosím? Co je pod tím víčkem? Jádro reaktoru. Odhalené jádro.